Otužilci se na Štědrý den opět půjdou vykoupat do řeky Jizery. Dostaveníčko budou mít v 10 hodin na pláži v Podláskách. Přidat se může každý zájemce. Tady vznikla v roce 2002 taková neřízená akce, byl u toho pan Mizera a pan Barta. Vzniklo to na krásný louce, pak se to přesunulo po letech sem a vznikla tady taková neřízená akce, úžasná, kdy plno Boleslaváku přijme výzvu a aspoň se smočí. Jo? I ne otužilci, ale je to moc fajn. Takže 24. tady já se snažím tu akci nějak tak zkulturnit, aby pro ty otužilce, který se tady budou, aby jsme se nestrkali, aby tam byl nějaký prostor, aby tady byl teplý čaj a nějaký oheň, aby jsme se u toho ohřáli, jo? Takže 24. Na Vánoce v 10 hodin všichni zvu. V sobotu 18. ledna se pak bude konat druhý ročník soutěže zimních plavců na Jizeře, který navazuje na tradici z let 1982 až 1992 a na loňskou obnovenou premiéru této události. Minulý rok tady bylo 197 otužilců a tento rok počítám, že nás bude minimálně 250. Co mám od okolních klubů, že se těší na Boleslav, bylo to moc fajn. Takže to 18. ledna v 11 hodin na krásný louce. Ve druhém ročníku si mohou zaplavat i rekreační neregistrovaní plavci. Roman Klesa, 1. Boleslavská.